Oficiálními sponzory tohoto kola Ligy mistrů UEFA jsou Amstel a Eurocard Mastercard. Stadion Ennia Tardiniho tedy definitivně a naposledy v úvodu zdraví příznivce Ligy mistrů a všechny fanoušky magické fotbalové koule. Dobrý večer. Už jste se mohli v podstatě dokonale zorientovat v nejdůležitějších předzápasových údajích a informacích. Bývá snad jen trošku rozpitvat sestavy obou týmů a možná si lehce pohrát s historickými čísly. Ta pro Spartu nejsou vůbec, ale vůbec příznivá. Pokud to nevíte, tak Sparta hrála v historii 7 zápasů v evropských pohárech na italské půdě. Nedokázala zatím vybojovat ani jeden jediný bod a v 7 zápasech jen dvakrát skorovala. Hned v tom prvním roce 1966 v Boloni ve veletržním poháru a před rokem v poháru vítězů pohárů ve Florencii v utkání s tamní Fiorentinou. Naproti tomu Parma se pyšní jednou z nejdelších sérií v evropských pohárech, ve kterých nestratila na domácí půdě ani bodík. Tu sérii odstartovala v březnu roku 94 výhrou nad Ajaxem 2-0 a 15 zápasů v řadě vyhrála a inkasovala přitom jenom 3 góly, z toho 2 od španělského klubu Athletic Bilbao a 1 od portugalské Vitória Guimarães. A to tu hrály takové týmy jako Juventus, Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain a tak dále a tak dále. Z těch čísel jde trošičku strach, ale věřme, že každá série může jednou skončit a že každopádně Sparta dnes na tomto stadionu neprodá svou kůži lacinou a udělá maximum pro to, aby dobře reprezentovala samozřejmě sebe a celou českou kopanou v této nejprestižnější evropské klubové soutěži. Vidíte, že Sparta nastoupila v tradičních dresech. Ty a la Juventus jí nepřinášejí štěstí. Prohrála v nich v lize v Brně i v posledním zápase Ligy mistrů na půdě Galatasaray Istanbul. Domácí celý v modrém se žlutými kreacemi na dresech. Jaromír Bosák byl v úvodu možná trošku skeptický. Stadionek nebo stadion, abych byl realističtější, Ennia Tardiniho se poměrně slušně zaplnil, těžko úplně přesně odhadovat počet diváků. Tady je rozestavení domácích brance Buffon, v obraně zprava Zemaria, Thuram, Cannavaro, Milanese, v záloze Stanič, Giunti, Dino Baggio a Fiore a v útoku duo Crespo Chiesa. Znamená to, že oproti zápase v Praze v prvním kole jsou tu 4 noví muži. 3 záložníci Stanič, Giunti a Fiore a také obránce Milanese. Toto rozestavení Sparty neberte příliš vážně. Určitě Petr Gabriel nebude hrát pravého záložníka, ale naopak vlevo. Stopery budou před Zdenkem Svobodou hrát Tomáš Votava a Tomáš Řepka, tedy 2 Tomášové. Jinak samozřejmě Horst Siegl opravdu zůstane osamocen na hrotu útoku, ale to všechno už jste slyšeli. Snad jenom doplním ty důvody. Měl jsem možnost hovořit s trenérem Chovancem v hotelu Balioni zhruba 5 minut po taktické poradě. Před 6 hodinou řekl mi, že důvody byly 2. Jednak chtěl Italy překvapit změnou sestavy a rozestavením a jednak to už vyprávěl Ivan Hašek. Chce především zahustit celý střed pole tím, aby nevznikaly mezery po stranách hřiště při krajích, kde mohou být parmští fotbalisté velice nebezpeční a bývají. Mohli jste si mezi tím prohlédnout soupisky náhradníků i se třemi členy spartianské juniorky Pospíšilem, Lukášem a Prokopem, které většina fanoušků mimo pražských zatím příliš nezná. Trenér Chovanec je v Bčku Sparty vyhlédl sám, i když přiznal, že by to musela být obrovská náhoda, aby někdo z nich do hry zasáhl. Má na lavičce 3 zkušené hráče, Němečka, Obojedina a Lokvence. Tady je Carlo Ancelotti, domácí trenér, a tady zase hlavní rozhodčí dnešního utkání, kterým je Švéd Leif Sundell. Utkání 5. kola Ligy mistrů mezi domácí Parmou a Spartou začalo a začalo rukou chorvatského reprezentanta Mária Staniče, který zachytával míč
až za postraní čarou. Novotného ten míč příliš neposlechl. Dino Baggio, jedna ze čtyř stálic v základní sestavě Parmy, odehrál zatím všechny čtyři zápasy bez jediné minutky absence. Gabriel. Je nám odevzdaný míč, který zachytil Cannavaro. O něm se tu hodně psalo, protože podle italského tisku neměl dnes nastoupit, protože si včera pochroumal kotník na tréninku. Nakonec se dal zdravotně do pořádku, možná, že to byl také taktický tah trenéra Ancelottiho. Každopádně byl připraven za něj zaskočit starý známý Luigi Apolloni, poslední pamětník utkání Parma Sparta z roku 93 v poháru vítězů pohárů, spolu s dalším zraněným Benarivem. Horst Siegel poprvé okusil tvrdost italské obrany, ve které samozřejmě nehrají jen Italové. Francouz Tyrami skvěle diriguje a napravo hraje Brazilec Zé Maria. To bylo trošku alibistické od Tomáše Řepky. Před vysokých nohou nechal rozhodčího v klidu, ale tato situace už nikoliv. Giunti byl faulován Martinem Čížkem, který se bude podle posledních taktických záměrů trenéra Chovance i z ligy pohybovat uprostřed zálohy, kde by mohl uplatnit svou kreativitu a nápady. Mario Stanič, jeden z té trojice nových záložníků Parmy v tomto zápase. Tomáš Votava, Fiore naštěstí pro Spartu uklouzl. To není faul. A Jiří Novotný může pozvolna postupovat kupředu. Miroslav Baránek má našlápnuto. To nevypadá vůbec špatně pro Spartu, ale ta přihrávka přímo na nohu Liliana Turama. Už jste slyšeli o tom, že Baránek s mistrem by měli nejvíc podporovat samotného vojáka v poli Horsta Siegla. Další výhoda pro Spartu. Čížek. To bylo hodně průhledné. Čížek si musel vypomoci faulem. Carlo Ancelotti, který mi z profilu hodně připomíná legendárního cyklistického vítěze závodu míru Jana Smolíka. Giunti, Turam, Stanič. Tak teď Sparta rozprostřela své defenzivní pavučiny po celé vlastní polovině. Fabio Cannavaro s Dinem Baggiem, jediní dva stabilní členové základní jedenáctky skvadry Azzurri pod vedením Cesare Maldiniho. Milanese po Řepkovi, Giunti. Fiore, v pohodě Tomáš Votava a na hodně netradičním místě Michal Horňák. Cannavaro, Sparta bude vazovat. Josef Chovanec měl na taktické poradě následující představy. Rád by viděl se hráče hrát hodně aktivně, nealibisticky, se 100% koncentrací, ale to chce vždy každý trenér. Crespo. Kapitán Zdeněk Svoboda, Gabriel, Čížek, nedovoleně zastavený Dinem Baggiem, teď dnes hraje jubilejní 40. zápas
v Evropském poháru a je z tohoto pohledu suverénně nejzkušenějším fotbalistou na hrací ploše. Parťané ve skromném počtu před pokutovým územím soupeře. Baranek. Gabriel. Škoda toho nezvládnutého centru. Tam se objevil úplně osamocený Horst Ziegl. Řepka to neprovedl ideálně. Hernán Crespo. Argentinský reprezentant Dino Baggio. Federico Giunti. Naštěstí nepřihrál přesně Milanézemu. Přitom Giunti by měl být tvůrcem hry, dispečerem, který vnese nápad, přesnost a myšlenku do někdy statické ofenzivy Parmy, alespoň tak se vyjadřují místní odborníci. Crespo po Milanézem. U té patičky byl naštěstí dříve Zdeněk Svoboda než Mario Stanič. To je příliš dlouhé pro Brazilce Zé Mariu. Toho střídal v posledním ligovém utkání na Juventusu veterán Musy a podle očitých svědků byl 34-letý Musy daleko lepší. Brazilce Zé Mariu, ovšem trenér Ancelotti na to nic nedbal a dnes postavil opět Zé Mariu, snad protože je přeci jenom nápaditější a nebezpečnější v ofenzivě než Musy. Bělý organizátor paremské obrany Lilian Thuram, který musí čekat, až se ve francouzské reprezentaci uvolní místo stopera. Zatím tam hrává na kraji. Dino Baggio, po něm Fiori. Teď může Lumír Mistr snad poprvé ho registrují u míče založit spartianský protiútok. Martin Čížek mu vrátil míč, ale Lumír se nechal vytlačit. Čížek. Horňák. Ziegl. To je velmi šikovné. Gólová šance po přihrávce Horsta Ziegla na Michala Horňáka. Tak se podívejte, že v té tolik opěvované obraně Parmy existují okénka. Můžeme si to vychutnat. Bohužel bez gólové tečky Ziegl velmi prostě a jednoduše vrátil Horňákovi, na kterého parmská obrana pozapomněla, je z toho první rohový kop utkání. Lumír Mistr. A teď pozor, Enrico Chiesa. Tomáš Řepka to provedl dokonale. První asistent rozhodčího pan Ingemar Larsson byl velice pozorný a ten aut přiznal Spartě. Enrico Chiesa prý sehrál zápas sezony v Turíně na Juventusu, kde dal góla stejně jako kolega Crespo a Parma uhrála na Juve skvělou remízu 2-2. Ziegl se sice nic nebal, Kanavára, ale takovýto tank se těžko přetlačuje. Rubka Staniče, neregistrovaná, stále Mario Stanič. Fotbalový cestovatel, jak bývá konec konců charakteristické pro mnohé fotbalisty z bývalé Jugoslávie. Zdá se mi, že ti, kdo tvrdili to utkání na Juventusu, že věhlasná dvojice Cannavaro-Thuram není v úplně ideální formě, tak ti měli pravdu. Ale po 10 minutách prvního poločasu se raději vyhněme jakýmkoliv sáhodlouhým závěrům a úvahám.
podle informací trenéra Chovance hlídá Tomáš Řepka Kiezu a Tomáš Votava Hernána Crespa, i když spartianský kouč zdůraznil, že by to neměla být bohapustá a 100% osobka, spíš prostorové bránění přistupováním k hráči. Lenéze, který zaskočil za zraněného kapitána Bena Riva. Je to typově úplně jiný fotbalista. Není rychlostně tak vybavený, ale má nebezpečnou silu z dálky a skvěle hraje hlavou. Dino Baggio, De Maria. Toho má dnes v popisu práce Miroslav Baranek. Stejně jako Lumír Mistr, jeho druha na opačném okraji obrany Milanézeho, Stanič. Kotel za poštilkovou brankou, zatím velice euforický. Crespo! Trestu hodně ho nechal Tomáš Votava neobsazeného. Hernán Crespo, na kterého prý tady v Paramě velice často pískají, protože zahazuje spoustu gólových šancí, ale dokáže se do ní hlavně dostat. Trenér Ancelotti tvrdí, že ho ten pískot motivuje a štve a říká, jen ať si občas zapískají, hlavně, když hraje Crespo dobře. Viděli jste reakci trenéra Chovance, který samozřejmě postřehl, že měl být Tomáš Votava daleko těsněji nalepený v takovéto situaci u Crespa. Duram. Junty. Neuvěřitelně hladce prolédla ta přihrávka až ke Kiezovi. Takovouto přímočarost prý servíroval paremský tým na Juventusu. To byla dvě zaváhání spartianské obrany v krátkém časovém sledu. Cannavaro. De Baggio. Chvíli mi se zdá, že paremští mají problémy s rozestavením i taktikou Sparty, ale komu pak na světě se hraje dobře doplní. Byl špatný timing Lumíra Mistra, který se vrátil vlastně do kádru Sparty po zranění. Crespo. Stanič. Podtržená jednička pro Tomáše Poštulku po střele, kterou vyslal Stefano Fiore. Spartianskému golmanovi určitě pomohlo i fakt, že ta střela nešla příliš k tyči, ale i tak zasluhuje absolutorium za ten zákrok. Milanéze. Baggio. Brazilec De Maria, bývalý člen brazilského olympijského týmu, který nikdy nehrál v reprezentaci A této země. A ještě jednou Fiore, který celou loňskou sezonu hostoval v týmu série A, tedy ve druhé lize, v týmu Kijevo Verona, kde hrával na místě levého záložníka, proto dnes dostal přednost před Orlandínem,
který je navyklý hrávat na úplně opačné straně. Svoboda. Gabriel. Baranek. Škoda, že mu ten míč odskočil. Ještě Siegel. Zdeněk Svoboda. Měl by zkusit alespoň vypálit. Šel si příliš okatě pro faul. Ale Sparta je stále u míče. Horňák. To nebylo vůbec špatné. Škoda, přeškoda, že Baránkovi ta střela nesedla. Byl to poměrně obtížný míč. Mám pocit, že ho Míra Baranek trefil holení. Co napoví tento záběr? Tak ani ne holení, ale ten míč mu skočil na stojnou nohu. Nicméně za těch zhruba 16 minut se Sparta dostala do dvou velice nadějných pozic. Samozřejmě jedním dechem nutno dodat, že Paramští měli také dvě šance, ale od nich se to v dnešním zápase očekává. Junty se zatahuje až mezi oba stopery, aby odtud mohl dirigovat své spoluhráče. Znovu Federico Giunti, přestoupivší z Perugie před touto sezonou. Skvěle přihrál Milanézemu a ještě skvěle je zasáhl ve skluzu Tomáš Votava. Enrique Chiesa se jen drží za hlavu. Navára pod Juntim, Tiram. Tento pozdrav Krespa nemohl vylekat Tomáše Poštulku, ale ten by samozřejmě nejraději viděl své spoluhráče co nejdále od vlastní branky. Michal Horňák, kdo ví, jak by se zápas vyvíjel, kdyby proměnil tu úvodní šanci už sám, ale kdyby neplatí. Chiesa, tentokrát je ustrážený Votavou. Tyram si velmi hravě poradil s Lumírem Mistrem. Milanéze. Radost pohledět na elegantního francouzského reprezentanta, který hrál 6 let v Monaku. Milanéze. Jen to tak zahučilo ve všech částech stadionu. Chiesa ani, kdo pak to tam je, Crespo nedoskočili naštěstí pro Spartu na ten center. Rozhodčí Leif Sundel, kterého jste sledovali, řídil mimochodem na Euro 96 čtvrtfinále Německo-Chorvatsko. Hodně obtížný a tvrdý zápas to byl. Paul Baranka. Ta suverénní ve vzduchu. Snad jenom v Dortmundu měl velký výpadek, jinak v tomto prostoru dokáže královat i na evropských stadionech. Asi slyšíte odezvu na Poštulkovo váhání z ochozu. Stadia Tardini, Lumír Mistr se vyhnul Kanavárovi, ale už nestačil obhodit skvěle pozičně hrajícího Liliana Thurama. Čížek, ale to byl, jak se říká, špek, který velmi zkušeně vystihl Dino Baggio a je tu první žlutá karta utkání
pro Michala Horňáka, čímž je jasné, že v posledním zápase 10. prosince proti Dortmundu tento vícemistr Evropy z Anglie z loňského roku nemůže nastoupit ze Spartu. To je škoda. Dnes ze stejného důvodu sedí na tribuně Ital Kripa a v Praze zůstal Martin Hašek. Jiří Novotný neměl nárok proti italskému dvojbloku Tyram. Fiore. Trošičku času a prostoru pro Miroslava Baránka. Čížek. Moravská spolupráce, Gabriel, Svoboda, Siegel dostane míč, trošičku ho popackoval a nakonec Horst Siegel nepřihrál Zdeňku Svobodovi a podívejte se na tu hrůzu, Enrico Chiesa 1-0. Italská klasika, která začala bohužel chybnou přihrávkou Horsta Siegla. Takovéto jednoduché přímočaré breaky Parma ovládá naprosto dokonale a takhle trestala i slavný Juventus o víkendu v lize. Přitom měli spartanští hráči v popisu práce především zahustit před pole, aby k takovýmto situacím nedocházelo. V té první došlo už v úvozovkách v 21. minutě. Tomáš Votava nestačil ani faulovat fantastického rychlíka Enrica Chiesu. To přitom Fiore s tím míčem ještě popoběhl a počkal s načasováním přihrávky na optimální okamžik. Enrico Chiesa, pokud si dobře vzpomínáte, nám dal gol i na Úru 96, ten nás tehdy naštěstí nemrzel. Out pro Letenské. Siegel. Šikovně to provedl, ale ta přihrávka už byla slabší. Gabriel znovu hledá Siegla. Ten, jak ho znám, bude dělat maximum pro to, aby odčinil tu chybnou přihrávku, která vlastně nastartovala gól Chiesy, ale bude to mít hodně těžké. Znovu ta dokonalá kolmice, kterou narýsoval Fiore, takže Tomáš Votava nemohl zasáhnout a další Tomáš Poštulka byl neméně bezmocný. Odvrácené strany mince vám ukázal ten dvojzáběr na trenéry Ancelottiho a Chovance. Zprávy, které hovořily o tom, že Chiesa sehrál zápas sezóny na Juventusu, asi nelhali. Siegel. Baranek. Chviličko zaváhal a to maličko stačilo Tyramovi. Milanéze. Parma ještě nedostala v lize mistrů letos na tomto hřišti gól. V posledních 6 ligových zápasech inkasovala jenom 3x a vždy to bylo ze standardní situace, stejně jako v lize mistrů Dortmundu. Fiore. Rozběhnutý Stanič. V těchto fázích Sparta jenom odkopává míče, to samozřejmě nemůže vést k žádnému úspěchu, hraje se dál, snad teď něco. Čížek.
Baranek. Sparta se relativně snadno prokombinovala až k pokutovému území soupeře, ale to bylo vše. V době, kdy Parma prohrála v Dortmundu 2-0 a v zápětí i následující ligový zápas na Interu Milán, začalo se ve velmi kritickém fotbalovém prostředí, jaké v Itálii panuje, hovořit a psát o jakési krizi Parmy, ale to byl klamný a když tak velice krátkodobý a přechodný jev. Podle slov trenéra Ancelottiho byli parmští unavení, protože začínali sezonu příliš brzy vzhledem před spolu ligy mistrů a potřebovali jenom dobít baterie, což se jim povedlo při 14-denní reprezentační přestávce. Horňák. Siegel. Bude se jenom kopat od branky střežené Gianluigi Buffonem, který v 19 letech už patří do reprezentačního kádru a v dodatečné kvalifikaci proti Rusku v Moskvě musel střídat zraněného Paliuku, čím si odbil reprezentační debut. Osamocený Chiesa to hrozí, ale jeho mířidla byla tentokrát naštěstí pro Spartu hodně vychýlená. Čížek. Odpojený důrazným Milanézem. Miroslav Baranek tam trošičku komplikoval život Buffonovi s Tyramem. Stanič. Hraje se dál. Sparta ve třech proti třem, zezadu ještě Jiří Novotný. Čížek to neudělal špatně, ale v podstatě donutil Buffona, aby vytlačil míč nad břevno. Lépe řečeno mimo tři tyče. On už nad břevnem byl. Situace se pro Spartu rýsovala nadějně. Martin Čížek bohužel nezvolil ideální řešení. Siegel. Ještě Horňák stihne ten míč. Sparta bude vazovat. Dvacátá osmá minuta utkání. Chiesovou zásluhou vede Parma nad Spartou v pátém kole Ligy mistrů 1-0. Lumír Mistr se velmi obtížně prosazuje. Tentokrát fauloval Řecku Enrico Chiesa. Svoboda. Horňák. Klus Canavara zabrzdil atak Lumíra Mistra. Sparta už kope sice třetí rohový kop, ale na goli prohrává 1-0 a to je to podstatné. Martin Čížek. Baranek zřejmě přidržel Buffona. Pečlivý Leif Sundel si toho okamžitě všiml.
Jore. Chiesa, ten pálí z každé pozice. Dino Baggio, De Maria. Gabriel. Čížek. Baranek. Zatím to vypadá nadějně, tak co bude dál? Gabriel. Cannavaro byl daleko bystřejší a pohotovější. Podívejte se na spurt, který předvádí Lilian Thuram. A na konci ještě kouzelná přihrávka na Mario Staniče, který se snažil vymodlit si pokutový kop. Rozočí Sundel zatím dokonalý. Skvělá česká ulička. Nebyl tam podle mého názoru vůbec žádný kontakt Tomáše Poštouky se Staničem. Takhle přehlavičkoval Zemáriu Baranek. Přesnější centry nebo finální přihrávky, to je to, co Spartě při hře dopředu zatím hodně moc schází. Mario Stanič 2 roky hrál v belgických Brugách, předtím Benfica Lisabon, Sportingu Gijón, Dynamo Zářeb a začínal v Železničaru Sarajevo. Tolik toho stihl za 6 let. Kromě Bruk nebyl nikdy déle než 1 sezonu. Jígl, Baranek, Gabriel, mistr bez nároku proti Milanézemu ve vzduchu, Horňák, kde pak takovéto pády a kontakty švédský rozhodčí nepíská a je to tak správně, Fiore na Staniče. A zakřižoval si Zdeněk Svoboda. Arma se ale přiblížila na nebezpečný dohled po Štulkově brance. Tady vidíte, jak si Junty v klidu zavazuje kopačku. Za to by měl být napomenutý správně rozhodčím. Postavení mimo hru. Bohužel to také trochu vypovídá o tom, že Parma si jistá sama sebou a má zimně pocit, že jí Sparta nedokáže v tomto zápase výrazně pozlobit. Nám nezbývá, než si přát, aby Junty neměl pravdu. Milanéze před sezónou přišel z Neapole. Fiore. Spískaný faul Votavy na Crespa.
Enrico Chiesa se rozhodl rozehrávat tuto standardní situaci. Trošku to nevyšlo Tomáši Poštulkovi, Fiore postavení mimo hru, ta radost italských ochozů je zbytečná, nad hlavou měl praporek druhý asistent Kenneth Peterson, takže Mario Stanič a další fotbalisté z Parmy musí sobě zatím udusit tu radost. Ještě jednou Jezov oblouček, který nadělal problémy Tomáši Poštulkovi, ten to úplně správně neodhadl. Pak už tam byli ale hned dva panemští fotbalisté. Mezitím Reálu hrozí nebezpečí, ale už dohrozilo. Šestadvacetiletý Mauro Milanese dnes teprve po třetích evropských pohárech. Před Nápolí působil v týmech AC Turín a Cremonese. Siegel už po několikáté přeskočil Kanavára, ale je to v místech, odkud nehrozí žádné nebezpečí Buffonově brance Milanese. Naštěstí pro Spartu zatím dost zbrklý levý obránce Parmy. Čížek, Novotný. Tak teď jste měli vidět, trenér Chovanec vyskočil jako papírový čertík z lavičky, protože to byla zase relativně nadějná pozice pro Spartu, alespoň mohla udržet míč na polovině soupeře a Jiří Novotný to všechno rezolutně přerušil velmi, velmi špatnou přihrávkou. Přitom on, Lumír Mistr, Michal Horňák a Horst Siegel pamatují čtvrtfinále PVP před 4 let tady z Parmy. Michal Horňák samozřejmě vzpomíná ve zlém, protože to byl za faul na Aspriliu vyloučen. Jestli se nepletu, tak poprvé a naposledy ve své kariéře. Novotný. To je Baranek. Čížek. Horňák, Řepka, Baranek, sám sebe zahnal až k rohovému praporku Džunty. Vltava sice uklouzala, ještě stačil stínovat Kiezovi. Kiele stál postavený z pozičního hlediska Michal Horňák. Horst Siegel byl příliš brzy ve vzduchu a nemohlo to dopadnout jinak, než že dopada je fauloval Zemáriu vedle Josefa Chovance asistent Zdeněk Šťastný, který jako vždy studoval pečlivě hru soupeře. To byla ta situace, o které jsem hovořil v souvislosti s trenérem Chovancem jako o papírovém čertíku. Pochybné přihrávce Jiřího Novotného. Posledních 5 minut prvního poločasu Parma v podstatě kontroluje hru, vede 1-0. Je to její jediný cíl v dnešním zápase zvítězit a udržet se tak ve hře o postup do čtvrtfinále Ligy mistrů. Zatím má Parma
7 bodů, Borussia Dortmund je největší soupeř 9. Faul na Chiesu. Populární duo Tiram Cannavaro, možná nejuznávanější stoperská dvojice v italském kalču Serie A, která se trošičku pošramotila pověst díky dvěma gólům na Juventusu. Řepka, Horňák, nemá komu. Siegel mistr, to byl nepěkný zákrok Cannavara na Lumíra mistra a věčný spartianský smolař je v pozici, která nevěstí vůbec nic dobrého. Těžko najdeme častěji zraněného fotbalistu. Tak bylo to na vnější stehno, to by nemuselo být až zas tak tragické. Vidíte ten šrám, nebo šrámy po kolících kopaček Fabia Cannavara, což je podle Pavla Nedvěda nejtvrdší stoper v italské lize. Trochu kelenu. Lubír mistr je jinak známý Tvrdolín. Doktor Sparty lékař Váchal dokonce o něm tvrdí, že necítí bolest jako normální smrtelník. Tak je odolný. Bude se jenom vazovat. Gabriel. Faulovaný ne. Rozočí dal Spartě výhodu. A Gabriel se nepotkal s přesnou přihrávkou. Svoboda, Horňák, raději tak to vyřešil Rébus, spartianský kapitán. Horst Siegel si poradil se Zé Máriou, ale už má proti sobě Tyrama a to je Jinčíkáva, Novotný naslepo a špatně. Ano, švédský rozhodčí je precizní a přesný jako švýcarské hodinky. I tentokrát se zaregistroval náznak faulu Jiřího Novotného, který zápětí odpískal. Zdá být hodně dávno, co tu Sparta před 4 lety prohrála 2-0 dvěma góly Asprilí, který tehdy zářil v parenském týmu stejně jako Švéd Brolin. Stanič si pohrál s Gabrielem. Milanéze.
Horst Siegel bude u míče bohužel později než Buffon. Ještě tam italská obrana lehce zazmatkovala. Sparta bude zahrávat v samotném závěru prvního poločasu po tomto centru Martina Číška a nedotaženém zákroku Buffona čtvrtý rohový kop. Zdeněk Svoboda ho přiběhl rozehrát. Vzadu zůstává jenom Tomáš Votava. Lumír Mistr. Sparta mohla jít do kabin o poznání veseleji, než po tomto hvizdu, který ukončil první 45-minutovku. Zatím příliš mnoho nevypovídá o tom, že by na jedné straně Sparta zlomila to prokletí a konečně uhrála na italské půdě bod a na druhé straně Parma nechce přerušit svou 15-zápasovou sérii. Na stadionu Ennia Tardiniho před 5 vteřinami rozhodčí Leif Sundel zahájil druhý poločas utkání 5. kola Ligy mistrů. Domácí Parma vede gólem Chiesy z 22. minuty nad naším úřadujícím mistrem Spartou Praha 1-0. Pokud jsem měl možnost rychle odečíst situaci na hřišti, tak ani jeden z trenérů nesáhl ke střídání. My jsme tady diskutovali o přestávce s kolegou Jaromírem Bosákem, jestli trenér Chovanec nepošle na trávník někoho nového, kdo by třeba trošku oživil hru Sparty. Zatím se tak nestalo. Federico Giunti. To byla trochu nepřehledná situace, ale bude se jenom kopat od poštolkové branky. Zajímavá je hra čísel prvního poločasu. Sparta vyhrála na rohy 4-0, ale na střely prohrála 7-2. A ty, které míří na bránu nebo mimo ní, 54% času měl míč pod kontrolou domácí tým. Ten zbytek samozřejmě padá na konto Sparty. Svoboda. Pokud jsem měl možnost slyšet hodnocení Wernera Ličky ve spolupráci s Jiřím Vrbou, tak k tomu samozřejmě není v podstatě co dodat. Enrico Chiesa a další hrozba. Podívejte se, jak si poradil se Zdeňkem Svobodou. Naštěstí pro Spartu špatně odcentroval Baranek. Gabriel v podstatě nabídl domácímu týmu premiérový rohový kop v tomto utkání, který rozehraje Brazilec Zé Mária. Celým jménem José Marcelo Ferreira Zé Mária. Crespo byl u míče dříve než golman Poštulka. Na druhé straně už se řítí kupředu. Lumír Mistr ale porazil svého protivníka Giuntiho, takže Parma bude rozehrávat standardní situaci. Cannavaro, Milanese. Podle oficiálního údaje přihlíží utkání 16 200 diváků. Z Prahy jich je tu necelá stovka. Lépe řečeno z České republiky, aby byl přesný. Podle očekávání nic nového v taktických schématech o rozestavení obou týmů. Parma hraje to své 4-4-2, typické a klasické v podstatě pro celou italskou kopanou. Parma má zahuštěný střed. Giunti. Offside. Gabriel. Baranek. Pau na spartianského odchovance, který se vrátil
do mateřské Luna oklikou přes Viktorii Žižkov. A je tu přeci jenom první střídání ve spartianském dresu. Hřiště opouští Lumír Mistr, nahradí ho Vratislav Lokvenc, takže Sparta bude přeci jenom hrát na dva útočníky. Na Lumírovi Mistrovi je přeci jenom patrná ta absence při jeho v podstatě nepřetržité řadě zranění. Šanci dostane Vratislav Lokvenc. Uvidíme, jestli vytvoří klasické hrotové duo s Horstem Fieglem, nebo jestli přišel na trávník s trošku odlišnými úkoly. Novotný. Jenom odevzdal míč Milanéze. Fiore. Lokvenc poprvé u míče Čížek. Stále drží míč Martin Čížek, ale trefil jenom Horsta Siegla, ještě vrátil Lokvenc. Volný Michal Horňák. Novotný. Na jedné straně ho můžeme pochválit za střelecký pokus, na druhé straně podle mého názoru ta střela byla trošku ukvapená. Důrazný Zemária nepustil do hry Baranka, Stanič. Novotný, Horňák. Hodně špatná přihrávka. Džunty se vyhl obětí Čížka a Crespo protáhl po štulku. Hernán Crespo hrál v posledním kvalifikačním utkání v dresu Argentiny proti Kolumbii, stejně jako Nestor Sencini, kmenový hráč Parmy, který je zraněný. Dino Baggio. Chvíle si vyměnil míč se Staničem, znovu chorvatský reprezentant a našlápnutý Crespo. Baggio. Giunti. Míč dostane možná Milanéze, ano. Řepka je nám k Fioremu. Siegel. Proti dvěma byl bez nároku. Fiore. Crespo. Včas zasáhl Jiří Novotný. Gabriel. To je to, o čem hovořil Vernelička, že je to přeci jenom čitelné a zdlouhavé. Ze strany Sparty ta přechodová fáze není rychlá. Novotný. Siegel. Horňák. Už je italská defenziva kompletně sformovaná, ve středu zůstal jenom Crespo s Chiesou a už na jednoho z nich směruje přihrávka. Horňák. Cannavaro před Fieglem. Cannavaro si prý podvrtl na včerejším tréninku kotník, už jsme o tom hovořili. Do poslední chvíle údajně vysel nad jeho startem otazník. Stejně tak měl problémy Hernán Crespo. Lokvenc. Alespoň trošku tím centrem vylekal italskou obranu. Ale Spartě schází opravdu moment překvapení. To samé, je to zajímavé, když dva dělají totéž, nevypadá to z českého pohledu totožně, to samé vyčítají italští odborníci Parmě. Čížek.
byl faul Mária Staniče. Znovu Martin Čížek. Lokvenc, ne, to, je to Vrátě Lokvenc. Rohový kop s pořadovým číslem 5. Zdeněk Svoboda. Buffon měl trošku problémy, ale tady už je Fiore. Naslepo na rozběhnutého Milanézeho, ten se zbavil Horňáka v souladu s pravidly podle rozhodčího. Milanéze, výtečně poštulka. Svoboda. To je ten mozek, který trošku schází Spartě ve středu pole. Čížek. Lokven. Teď je tam krásně vidět, jak byly dvě vyrovnané čtveřice v modrých dresech jako střížené podle pravítka. Lokven. Horst Siegl není v offsideu. Těžko odhadovat odsud z komentátorského stanoviště, kolik té skele vlastně scházelo a jaký to byl úhel. Tento záběr by nám to mohlo rozšifrovat. Gabriel Lokven. Spartu musíme pochválit o druhém poločase za to, že se snaží být aktivnější. Proti tak kvalitnímu týmu, jakým je Parma, na jeho vlastním hřišti je to ale obrovsky složitý úkol. Milanéze. Snaží se nechat zapomenout na kapitána Benaríva na levém okraji. Řepka, Gabriel. Tomáš Řepka na nevídaném výletě. Před dvou stoperů vyzněl jasně pro Liliana Tyrama. Stanič. Baránek bohužel nespracoval, Zemária, Giunti, Milanéze. Giunti organizuje své spoluhráče v ofenzivě, Chiesa. Zbavil se Tomáše Votavy a znovu skvělý Tomáš Poštulka. Je za je životu nebezpečný z fotbalového hlediska. Tyram, Stanič. Lehoulince prošel kolem Zdeňka Svobody a Tomáš Poštulka se čaruje. Během pěti minut třikrát podržel výrazně své spoluhráče. Baranek, Lokvenc, Baranek. Sparta dostala výhodu. Novotného přihrávku na Lokvence ale zachytil Zemária. Si jako dva kohouti vysvětlují své názory Chiesa s Jirkou Novotným. Čížek. To bylo na dlouhou nohu pro Vrátě Lokvence. Tady ještě jednou průnik Mária Staniče. Jeho centr vystihl spartianský golman. Čížek, Gabriel, Novotný.
Horňák, Řepka. Nikdo z jeho spoluhráčů není ve výraznějším pohybu v těchto fázích. Čížek, Siegel, Svoboda. A znovu od Michala Horňáka. Siegel, Baranek. Jejda, jejda, tam byl naprosto osamocený Vratislav Lokvenc, který se hněvá na tohoto svého spoluhráče. Pokud to měla být střela, tak Miroslav Baranek nevyhodnotil vzniklou situaci optimálním způsobem. Svoboda. Horst Siegel, Baranek. Už se na něj nalepil Dino Baggio. Stanič. Chiesa. Otava na chviličku před krespem. Druhý rohový kop Parmy. Josef Obajedin by měl být dalším mužem, který se pokusí oživit ofenzivu Sparty. Ještě si musíme počkat, koho nahradí v rudém dresu. Za námi zhruba 16 minut druhého poločasu. Opět fantastický poštulka, kterého trefil Federico Giunti. Je nutno vyhlásit stav pohotovosti. Enrico Chiesa trefil jen spartianského golmana. Vratislav Lokvence statečně byl s přesilou, ale neúspěšně. Offside. Miroslav Baranek opustí trávník, nahradí ho spartianský odchovanec Josef Obajedin. Fotbalista, který je na české poměry relativně atypický, protože je to rychlostně dobře vybavený dynamický fotbalista, ale zatím se jaksi ne a ne prodrat výrazný do základní sestavy Sparty. Řepka. Otava. Svoboda. Stanič. Poradil si s Gabrielem i Obajediném. Giunti. Milanese. To s tou suverenitou Tyram trošku přehnal a zlobí se na spoluhráče Canavara, nicméně kupředu postupuje Stanič a Zemaria. Fiore. Přestřel dokonce ochranou síť, která je hodně vysoká za poštulkovou bránou. Milanese. Jiří dnes aktivitou.
Po Giuntim znovu Milanese. Má dveře Pýtach na bránu. Obajdin. Čížek. Lokven. Obajdin si řekl pohybem o míč. Pohodil ho uprážil Pirán. Fiore. Odstartoval Kiezu. Zdálo se mi, že už byl míč za brankovou čarou. Ano, bude se kopat od poštulkový brány. Tento záběr to v žádném případě neprokázal. Dvacet minut druhého poločasu je za námi. Siegel znepříjemnil život Kanavárovi, ale jenom na chviličku. Tyram. To je práce pro Tomáše Votavu. Novotný. Čížek. Horňák. Svoboda Čížek. Kosamocenému Gabrielovi bohužel ten míč nedolétl a kupředu vyrazil Dino Baggio. Chiesa, Baggio. Stále Dino Baggio. Zkoušel to chytře přelobovat dloubákem Tomáše Poštulku. Vidíte muže, který není nepodobný chorvatskému světovému tenistovi Goranu Ivaniševičovi. Definitivně ten závar hasil Tomáš Řepka. Nicméně Tomáš Poštulka si zapsal na své konto snad pátý skvělý zákrok ve druhém poločase. Siegel, Čížek, Horňák. Obajdin, Čížek, Gabriel, Lokvent. Novotný. Ani tak narostlý fotbalista, jakým je Vratislav Lokvent, neměl šanci ten míč zpracovat. Tyram demonstruje své mistrovství téměř v každém zákroku a zásahu. Milanese, pružina na levém okraji italské obrany a zálohy. Fiore. Okořenil to všechno jestičkami Michalu Horňákovi. Čížek. Řekl bych opět váhavě a plíživě kupředu. Gabriel. Kop od branky. Také režiséra zaujal tento houslový moment.
Siegel udržel míč. Čížek. Novotný. Giuntiho faul. A do třetice střídání hřiště opouští v rudém dresu Petr Gabriel, kterého nahradí Václav Němeček. Tak trenér Chovanec se rozhodl dát šanci všem zkušeným hráčům, které měl k dispozici pro toto utkání. Martin Čížek se posune na levý okraj zálohy, to už je naprosto evidentní. Václav Němeček vystuží střed spolu s Jiřím Novotným. Paul Staniče. Sparta určitě moc a moc chce ukázat, že dokáže hrát kvalitní a vyrovnané partie na evropském kolbišti, ale proti sebevědomé Spartě je to více než složitý úkol. Němeček. Ten si dokáže dobře pokrýt míčky, je za žlutá karta pro Tomáše Řepku. No, to je klukovina od spartianské obránce, jakoby chtěl zabránit rozhodčímu ve vytažení žlutého kartonku. Bohužel i Tomáš Řepka bude vedle Michala Horňáka scházet proti Dortmundu 10. prosince na Letné a to už začíná být citelné oslabení spartianských zadních řad. Bylo to zezadu. Není o čem diskutovat. Dalo by se říci, že Parma teď praktikuje taktiku, jaká jí vyhovuje i na domácím hřišti, částečně přepouští iniciativu Spartě, ale jak jste si mohli už dávno všimnout, pro Parmu jsou jako šité brejky díky Kiezovi a Krespovi, které má k dispozici. Takže si vlastně na jednu stranu trošičku nechá vnutit soupeřů styl, ale je to chytré a účelné z její strany. Svoboda bude u míče první. Jenom autové vazování, ano. Lokven. Novotný. Horňák. Minut do konce utkání. Prohrávat 1-0 na hřišti Parmy vzhledem k jejím výsledkům v předchozích 15 zápasech v evropských pohárech určitě není žádná ostuda. Je to velmi přijatelný výsledek, ale Sparta by určitě chtěla víc.
týmu Parmy se jasně potvrzuje, že kvalitní špičkové evropské mužstvo musí mít kádr 20 vyrovnaných hráčů, z nichž kdokoliv je schopen kdykoliv rovnocenně nahradit někoho, kdo je zraněný nebo distancovaný. V paramské záloze jsou dnes 3 fotbalisté, kteří nehrávají stabilně a na jejich hře to není příliš znát. Obajdin. Václav Němeček se tam ocital v nadějné pozici, ale teď musí sprintovat zpět, protože se kupředu vydal Lilian Thuram. Znovu Němeček, Lokven. Novotný. Horst Siegel, ale to byla jenom propagační hlavička, protože spartanský kanonýr už byl v záklonu. Paul Votavy na Kiezu. Parma chtěla před sezónou získat Guardiolu z Barcelony. Junty prohlásil, že není Guardiolou, ale ví, co jeho spoluhráči Crespo a Chiesa potřebují. Po zákroku Tomáše Votavy poměrně nebezpečná standardka. Mezi tím uviděl žlutou kartu za protesty a mluvení. Junty. Čtvrtý rohový koparmy. Na rohy vede stále Sparta 5-4. Což není špatné vysvědčení, ale rozhodující jsou góly. Tady to máte potvrzené. Lahoutka pro Poštůlku. Fior jenom odevzdal Horňákovi. Němeček. Svoboda. Lokvenc. Utopený v hloubi vlastního pole. Horňák. Znovu Lokvenc. Rukou si říká o míč Čížek, ale dostal ho Řepka. Novotný. Ale už je tady Stanič. Horňák. Němeček. Parma dobře ví, že jednogolový náskok není dostatečný. Obajdin. A proto se čím dál tím více závěru zápasu koncentruje raději na dokonalou defenzivu. Šestý rok Sparty. Do konce zápasu zbývá ještě minimálně 10 minut.
Sparta zatím vlastně, co se týče výsledku, odehrává nejlepší zápas v lize mistrů na hřišti soupeře v tomto ročníku. Horňák. Novotný! Troufám si tvrdit, když připočtu i tuto střelu Jiřího Novotného, že si vytvořila nejvíc nebezpečných situací na hřištích soupeřů. V lize mistrů 97-98 Martin Čížek. Ale teď by mohlo být zle. Jeza. Fiore, Tomáš Votava má problémy se stabilitou. Fiore! Sparta už přeci jenom trošičku začíná hrát vabank. To byl ještě jednou nádherný volej Jiřího Novotného. Gesto z maru trenéra Chovance. Němeček. Už jsem se obával, že rozhodčí Sundel neodpíská tento střet, protože při souboji muže proti muži je hodně benevolentní. Přesně jak to velí metr mezinárodních rozhodčích. Kieza. Tanič. Čížek, Svoboda. Parma už se nehrne s větším počtem fotbalistů směrem k Poštulkově brance, ale škoda takovýchto přihrávek. Škoda. Tyram. Tanič. Milanese. Podívejte se na jeho nasazení euforii několik minut před koncem utkání. Řepka, Svoboda. Zdeněk, Svoboda se posouvá kupředu. Siegel. Ta přesnost. Mário Stanič. Ještě stále nebylo nebezpečí zažehnáno, ale opět nezbývá, než poděkovat Tomáši Poštulkovi za skvělý reflex. Horňák. Novotný. Řepka. Čížek. Stanič je hodně důrazný. Teď si i šikovně došel pro faul, i když to pro něj není příjemná pozice. Jakýsi oddechový čas před závěrečnými desítkami vteřin v tomto utkání. Dvojí střídání má připravené Carlo Ancelotti. Na hřiště přijdou Filippo Maniero a Pierluigi Orlandini. Hřiště opustí ošetřovaný Mario Stanič. A kdo bude ten druhý? Zatím jste si mohli prohlédnout jeho nebezpečný průnik, takže Orlandini už je na hřišti, místo Mária Staniče a Filippo Maniero, útočník, ještě čeká, až hřiště opustí Hernán Crespo. Orlandini byl v tomto utkání vážným kandidátem na místo základní sestavy a nakonec dostal před ním přednost Fiore.
Filippo Maniero občas zaskakuje s Brazilcem Adailtonem za osvědčené útočné duo Crespo Chiesa a téměř vždy se dokáže střelecky prosadit. Chiesovi nakonec překazil v posledních vteřinách radost Zdeněk Svoboda. Znovu Chiesa. Dnes určitě nejnebezpečnější ofenzivní fotbalista domácího týmu. Na druhé straně královal podle očekávání Lilian Thuram. Ze Sparty těžko někoho vyzdvihovat. Jak bývá zvykem, v domácích krajích podala po nejvíce kolektivní výkon, ze kterého nikdo úplně výrazně nevyčníval. Sympatické je, že Sparta se snaží do poslední chvíle poprat se o kýženou remízu, která by znamenala nezanedbatelné body na mezinárodní scéně a samozřejmě také zajímavou finanční injekci 11 milionů českých korun. Nepříjemná pozice pro Josefa Obajdina a Liliama Thurama. Obou straně hodně nepříjemné. Ale ne vážné. Tady Eduard Pouska v roli osvěžovny. Aut pro Spartu. Vypadalo to na zápasnický chvat ze strany Martina Číška, ale rozhodčí Sundel ukázal, hrajte dál. Svoboda. Němeček. Postavení mimo hru a v něm Chiesa a postižený Maniero. Svoboda Horňák, Votava. Novotný, Obajdin. Horňák. Sigl nespracoval, ještě je tu Martin Čížek se štiplavým half-volejem. Jen tak, takže nenokautoval kolegu Lokvence. Řepky na Maniera, ne, opačně. Dino Baggio, ten se trošičku vytratil v závěru utkání. Zemaria. Orlandini. Hledá Manieriho. Novotný.
Vidíte, že Sparta snížila ten procentuální náskok v kontrole míče oproti prvnímu poločasu. Ještě se bude kopat proti Buffonově brance. Ještě má Sparta stále šanci na historicky první remízu v tomto ročníku Ligy mistrů na hřišti soupeře. Sami dobře víte, že postupové šance Sparty byly už před tímto zápasem v oblasti utopie, ale kde jinde by se měla Sparta předvést, než v Lize mistrů na hřišti takového týmu, jakým je Parma. Svoboda. Je to tady, 1-1, Jirka Novotný, 1-1. Tak jako bych to přivolal, Parma dostává góly jen ze standardních situací. Sparta to dobře věděla a udeřila vlastně minutu po 12. Mám pocit, že už probíhala 92. minuta, to není tolik podstatné, jako je důležitý fakt, jestli Sparta opravdu tuto nesmírně cenou remízu udrží. Ještě jednou signál, Zdeněk Svoboda a Jirka Novotný pozapomenutí bezprostřední blízkosti Buffonovy branky zasazuje možná smrtelný postupový úder Parmě. Pokud Dortmund doma porazí Galatasaray Istanbul, s čím se dá hodně jistě počítat, tak bude mít 12 bodů, kdežto pokud vydrží tato remíza 1-1, tak Parma bude mít bodů 8 a při nejlepší vůli už nemůže Borussii Dortmund předstihnout. Sparta by naopak navýšila počet bodíků v této skupině Ligy mistrů na 5 a přerušila by, nezakřikněme to, 15-zápasovou sérii výher na stádiu Tardini v evropských pohárech od března roku 1993. Sparta může kupředu. Lokven. Utíká Džuntimu. Lokven. 2-1. Josef Obajtín. 2-1. Infarktový, neuvěřitelný závěr Sparty. Sparta dává druhý gol Parmě. Tak to jsou tedy věci. Kdo by to čekal v průběhu předešlých 90 minut? Tak snad ani Michael Tyson by nevymyslel takovéto těžké KO, které zasadila Sparta po tomto úniku Vratislava Lokvence a jeho ideální zlaté přihrávce na Josefa Obajdina. Sparta vede v Parmě 2-1 a troufám si říci, že se narodil nejpřekvapivější výsledek 5. kola Ligy mistrů. Džunty nedokázal pokrýt Lokvence a Josef Obajdin dává svůj druhý gol v letošní Lize mistrů a zadělává tak na naprosto nečekaný a senzační výsledek. Vzpomeňte si, že jsme hovořili o tom, že každá série jednou končí. A dnes každopádně skončí jak série Parmy, 15-zápasová, tak 7-zápasová série Sparty, která ještě nikdy neuhrála na italské půdě jeden jediný bodík. Celá spartianská lavička už se dožaduje, aby rozhodčí Sundel odpískal konec utkání, ještě to zkouší pravděpodobně nejlepší domácí fotbalista v tomto zápase Lilian Thuram. Pravda je, že těch prostorů bylo v druhém poločase hodně, také střídání. Za to všechno má povinnost rozhodčí nastavovat. Nicméně, čeho je moc, toho je příliš. Sparta by neměla polevit koncentraci, protože připravit se v posledních vteřinách o takovýto krásný výsledek by bylo trestuhodné. A podívejte se, je to tady pokutový kop. Po faulu na Maniera se nic nemění na mých předešlých slovech, že s největší pravděpodobností obě série dnes skončí. Nicméně tento střet Tomáše Řepky s Manierem však jste viděli sami.
a chtělo to jenom jedno nepolovit v koncentraci. Sparta měla vlastně potom autu míč pod kontrolou, ale nehrnula se kupředu a čekala na hry. Hovořil o tom před zápasem i trenér Chovanec, že je potřeba se koncentrovat 100% na celý průběh utkání, nezaváhat ani na vteřinu. Bohužel se opět v těchto fázích jeho slova potvrdila. Škoda přeškoda ze 3 bodů bude pravděpodobně, nebo mohl by být bod 1. A pokud bude rozhodčí nastavovat ještě dál, tak kdo ví, čeho se dočkáme. Enrico Chiesa a Tomáš Poštulka. Enrico Chiesa nebývá zvyklý mílit se z takovýchto vzdáleností. Uvidíme. Dva dva a Parma ještě spěchá do středového kruhu. No už se hraje dobře 5 minut přes čas. Samozřejmě, že byl rozhodčí Sundl trošku na Spartu přísný, ale vždy by měl člověk začínat u sebe a Sparta v té koncentraci přeci jenom polevila, nedá se nic dělat. Ano. V tuto chvíli ukončil po naprosto nevídaném, nečekaném a infarktovém závěru trenér Sundl utkání, ve kterém Sparta prolomila konečně prokletí, odváží si z italské půdy bod za remízu 2-2, ale všichni jste viděli, že to mohly být body 3, protože dokázala dát vlastně v závěrečných vteřinách utkání 2 slepené góly, kterým Parmu naprosto šokovala až uhranula, ale nakonec po střetu řepky s maniérem odpískal rozhodčí pokutový kop, který Chiesa proměnil a napsal tak konečný výsledek, který zní 2-2. Pro Parmu to není nikterak radostné, pro Spartu je to příjemnější, ale mohlo to být vynikající a úžasné. Takže to je ze stadionu Ennia Tardiniho ode mě všechno, nashledanou. Vlastně na obou stranách. U Spartanů ale navíc oprávněný pocit křivdy. Hořká remíza a neslavený úspěch. Přitom se vlastně očekávalo něco úplně jiného. Domácí tyfosy ti měli úplně jasno. Panuší fotbalisté určitě vyhrají, bude to 1-0. Which result do you expect? 1-0 pro Parmu. Ať to byl student nebo zelinářka, všichni věřili svému klubu. Tento pár typoval 2-1 pro AC a slečna, která, jak se přiznala, miluje Parmu hlavně kvůli Gianluigi Buffonovi, také předpokládala vítězství Parmy 1-0. Buffon? Okay. Spartané o těchto předpovědích věděli, ale ukryli se před nimi do hotelu Balione a mysleli jen na fotbal, ačkoliv rozptýlení nebylo zas tak daleko. Místo toho se buď hrálo na krále Baga, o koho šlo, to ze slušnosti neprozradíme, anebo vzduchem poletovaly drobné obnosy v bitvě realizačního týmu. Před večerním zápasem by se řeklo, Spartě už o moc nejde, nebo... V každém zápase jde o hodně a nikdy se nedá říct, že ne, o nic nejde. Z jednoho prostého důvodu, že fotbalisti, kteří hrají ve Spartě, tak se chtějí ukázat v první řadě a samozřejmě tam prestiž v Evropě a posuzování potom jejich výkon nejenom našima divákama, ale divákama, dá se říct, skoro celé Evropě. Podle italského tisku a řekl bych, že tak trošku i podle trenéra Ancelottiho, to vypadá tak, že by Sparta neměla být velkou překážkou, takže i tohle by mohla být určitá výhoda pro vás. Tak to je důkazem toho, že nás zatím ty v Evropě moc neberou a byla by potřeba udělat nějaký pořádný výsledek a vůbec bych se nezlobil, kdyby to bylo zrovna dneska s Parmou. Řeklo by se pěkná fikce. Dost dlouho to tak vypadalo, i když první velkou šanci měl střelec z důležitých gólů Michal Horňák, jenže Buffon je už v 19. třída. Útočníci Parmy pořádně zlobili, starosti přidělal Poštulkovi i Fiore. Střed obrany Sparty v první půli nedržel nejpevněji. Útočná vozba Parmy strašila. Myslím, že to jsou hodně kvalitní hráči a taky z začátku tak vypadalo, že jo. Měli jsme s nimi velký problémy, hlavně já teda. Ale pojď pánu, zvládlo se to, no a škoda toho konce.
První velký problém odstartovala špatná přihrávka Horsta Siegla. Po Svobodovi zůstala v obraně nezacelená díra, Kije zase nenechal pobízet, nastartoval na Fioreho pas a 1-0. No a pak už jsem se v poslední chvíli snažil jenom vlastně na červenou, ale netrefil jsem ho tak, jak jsem asi měl. No. Chci se zeptat na to, jestli nebylo určeno nějaké vlastně zdvojené krytí, když Zdeněk se vysune, jestli se nemá někdo vrátit vlastně na místo posledního. Jo, mělo být. Já jako nevím přesně kdo, ale je to tak, že když Zdeněk vyjede, takže někdo za ním musí zůstat. V šancích se zalíbilo i Staničovi, ale Poštulka mu radost včera rozhodně neudělal. V závěru prvního poločasu se připomněl překvapivě se v základní sestavě objevivší Lumiere Mistr. Trefil těsně nad a byla přestávka, tedy čas pro nové trenérské pokyny. Trenér nám říkal, aby jsme se snažili podržet balón a přece jenom i v první půli jsme měli nějakou tu šanci, takže aby jsme se nebáli hrát. No. Začátek druhé části byl představením Milanézeho a Poštulky. Ale na druhé straně se pokoušel rozbít bezgólovou kletbu v zápasech s Parmou stovkař a tedy excelentní střelec Siegel. Tentokrát je ovšem malá domů nebrala. Do role nejdůležitějšího muže na hřišti se časem propracovával Tomáš Poštulka. Na zemi byl pomalu častěji než na nohou. Z začátku jsem se párkrát chytil a pak už to bylo dobrý. No, je pravda, že teďkon mi není moc dobře, protože ten závěr, to ani nejsem schopný to vykomentovat. Na spartanském golmanovi si postupně snižovali sebevědomí chorvatský tank Stanič, po rohovém kopu Giunti a také italský reprezentant Dino Baggio. Panušti nakládali se šancemi tak trochu lehkovážně, ve stylu, co už se nám může stát. Vážné varování jim adresoval v 80. minutě Jiří Novotný. Buffon se předvedl v excelentním světle. Stejně tak jako Tomáš Poštulka, když vším, co stáhalo v cestě, proběhl Stanič, který měl ovšem po tomto útoku už padla. Hlas novinářského lidu, že 1-0 je slušný výsledek, ustřihla nacvičená kombinace v 90. minutě. Po centru Svobody se gólu konečně dočkal Novotný, když předskočil Zé Máriu a Fénix se začal hledat v popelu. Po kolikáté už pomohla Spartě z Brindy právě podobná standardní situace. Postup Parmy se začal rychle měnit na plynné skupenství. Tím spíše, že Lokvenc, jenž střídal mistra, se rozhodl, že si zasprintuje. Giunti cupital příliš pomalu a Obajdin dostal přihrávku přesně podle švýcarských hodinek. Spartané se radovali, kdežto Parma se propadla do pekla beznaděje a hororových snů. Jasná záležitost přerostla do minusových položek. Naopak Spartané se ujistili v tom, že i s Italy se dá hrát a navíc, že se dají i porazit. Jen je velká škoda váhání s odkopem těsně před koncem zápasu. Přišel centr Giuntiho, běžný souboj Hřebky a Maniera, pád Itala a místo odkopu od branky nadiktoval sudí Sundel penaltu. Chiesa jí kopl dobře a bylo po zápase. V hlavách asi zůstane dlouho hlavně závěr utkání. Normální souboje takových tam bylo desítky během na hřišti a vůbec nic rozhodčí nepískal, nevím. Připadalo mi jako kdyby, protože už prej 6 minut nastal, ale jako kdyby na něco takového prostě čekal. No. Málo kdy lze většinou vyrovnaného a velmi klidného Josefa Chovance spatřit doslova vytočeného, právě tak jako včera večer. Ono není divu. 3 body z Parmy byly velmi.